Jednoho dne jsme se s mým kamarádem Bekim rozhodli, že si zajedeme na pravé africké safari. Rychle jsme se tedy pobalili, koupili letenky a vyrazili na letiště. Kamo, Beky, rychle, za chvilku nám to letí a vůbec nevím vodku, já jsem se zapomněl podívat. Ty, já si myslím, že tohle je naše letadlo. Pojď za mnou, jdem tam rychle. Vypadá to, že je to naše letadlo. Let tentokrát naštěstí proběhl v pořádku a my tak poprvé stanuli v Africe. OK, tady se kupují ty lístky na safari, Beky, pojď rychle. Ty a jo, já to koupím, asi neumáš peníze? Já jsem docela švorc momentálně, mohl bys to vzít? Ty jo, tak pane, dvakrát studentskou na safari, prosím. Když jsme si koupili lístky, oba jsme si vyrazili vybrat svůj vlastní jeep. Ty, a to si můžeme vybrat jaký, nebo tady i před... Koukám, tady jsou nějaký parkovaný. To bude asi obsluhy, ale já si tady beru tady tenhle jeep, kámo. Já si taky beru ten jeep, ten je fakt hustej. A když jsme přišli na to, jak se ta věc ovládá, konečně jsme mohli vyrazit. Kámo, to je hustý. Viděli jsme všechna možná zvířata, jako například žirafy, zebry nebo tyto antilopy. Ve stínu obrovských stromů odpočívala smečka lvů a mezi akáciemi se honily opice. Po chvilce klidné jízdy jsme ovšem v dálce zaslechli výstřely. Slyšíš ty výstřely? Co to je? Ten někdo střílí, kámo. Byli to pytláci, kteří zabíjeli divoké slony a nosorožce, aby následně jejich kly a rohy prodali na černém trhu za obrovské peníze. Pytláctví je v realitě obrovským problémem a několik druhů zvířat, jako například bílý nosorožec, už kvůli němu úplně vyhynulo. Když jsme tohle spatřili, věděli jsme, že musíme něco udělat. A proto se v následujících 100 dnech pokusíme přežít v nehostinné africké divočině a postavíme tu největší zoo, kterou svět kdy viděl. Naším cílem je postavit bezpečné výběhy pro co nejvíce druhů zvířat a ochránit je tak před nebezpečnými pytláky. Ovšem nebude to tak jednoduché, jak se zdá. Tahle zvířata jsou totiž divoká a pomoc od člověka je to poslední, co by čekala, takže se budeme muset mít opravdu hodně na pozoru. No a aby toho ještě nebylo málo, je zde také obrovská saharská poušť, která skrývá svá vlastní tajemství. Jak jsme si s touto výzvou poradili, zjistíte, pokud dokoukáte celé video. Dejte like, 10 000 lajků by bylo naprosto super. No a teď už se jen pohodlně usaďte a sledujte, protože jsem přežil 100 dní v Africe. A tohle se stalo. Spawnuli jsme se pod těmito obrovskými akáciemi. Nazdar. A po natěžení nějakého dřeva si Beky v dálce všimnul vesnice. Hned jsme se k ní vydali, ale už cestou jsme potkali několik druhů zvířat. Co? To je makak, ne? Opice je kámoš, ne žrádlo. O, tady je želva. Já mám želvu. Co? To je moje želva. Nazdar. Kousek před vesnicí jsme také narazili na nějaký opuštěný dům s malou stájí a v něm našli opravdu zajímavé věci. Ty hejbily, jsou mega hustý a čestka. Ty jsou... Jo, tady jsou taky nějaký věci. Kon bananas, chceš banán? Jednalo se nejspíš o dům nějakého lovce, který tu dříve přebýval. Nicméně kromě hromady jídla a zvířecích hraček jsme tu našli také něco jiného. To jsou nějaký klece, kámo, a deník. Cage trap. Co je v tom deníku? Ústřížek z nějakého starého dopisu, který popisoval nějakou mapu ke studni s obrovským bohatstvím. Řekl mi, že existuje nějaká mapa k magické studni, která ukrývá neskutečné bohatství. Ze starých svitků byla přiložena stará formule, která říká méně je více. Kámo, tak to vůbec nechápu, třeba. Méně chceš je to ukázat? Více. Ukaž to. Ta mapa měla být prý ukrytá v nějaké pouštní hrobce. Každopádně to nás prozatím úplně nezajímalo. Já teda nevím, ale já teda moc sečtěný nejsem, takže tu knihu tady nechám. A radši bych si vzal tady tuto slušivou rukavici. Pobrali jsme i zbytek věcí a se soumrakem konečně dorazili k vesnici. Ovšem nám bylo velice brzy připomenuto, že jsme v africké divočině. Co to tady je, kámo? Oh, tady něco proběhlo, hyena! Hyena loví! Ne! Ona nikoho zabila! Zabral nějakýho mravenečníka, rychle začne nás toho začalo lovit taky, kámo. Ve vesnici jsme rovnou přespali a druhý den ráno jsme pokračovali v seznamování s místními zvířaty. Marty! Chtěl bych jít do divočiny! O, tady je mravenečník, další koukej. Ty, jak ti naprášil, kámo. Zdrahej, Beky, zdrahej. Já ber banán, bro. Ne, utíkej. Po chvíli jsme se ale uklidnili a vyrazili pod zem pro základní suroviny. Jo, to je jenom nějaká jiná ruda podle mě. Ale jsou tam pavouci. Vidíš toho pavouka a druhýho a... What the fuck? Máš torčky? Nemám, vidíš ho? Oh, co to je? What? Nemůže hlavně. Pozor.
Já nic nevidím, on mě oslepil. Fakt? Mám ho, zabil jsem ho. Dobrý. Při těžení jsem si ale všiml docela zvláštní věci. Počkej, jsi šel dál do té jeskyně, koníš. Oh, be careful, cože? Máme se být na pozoru před nějakým kamenným pánem, what the fuck? To je kámo, nějaký ňuma. Jakože když budu tohle kopat, tak se naštve. No nevím kámo, jaký kamenný pán. Hajný je lesa pán. Co je? Rock Lord disapproves the destruction of the rock. Kámo, jestli mi to bude ničit, tady ten shooter, tak spawnem něco zlýho. Tak to asi nebude ničit, ne? A já ten kamen chci. Tak, co s tím uděláš, Rock Lorde, he? Jo. Hlouběji v jeskyni jsme narazili na zombie spawner, který ve své jediné truhle ukrýval tohle. Hele, jo, je tady spawner, jsem to říkal. Uka? Ničím. What? No a asi do 5 minut potom se mi podařilo najít moje první diamanty. Dia. Co? Dia. 5 dia. 6 dia. Jojo. To je život. Když jsme oba měli celé železné vybavení, rozhodli jsme se tedy vrátit k tomu zakázanému kameni. A samozřejmě jsme ho rozkopali co možná nejvíc. Kde jsi, drog? Už kouká nějak dlouho. Zase se kouká jenom. Když v tom najednou se to stalo. Vzbudili jsme ho! Lord Drog! Tam je! Ozvala se obrovská rána a pán kamene se objevil. WTF, a co budu díky dělat? Počkej, může něco střílet, nebo to nás vypne... Může střílet! Kámo, tohle všechno kvůli blbýmu kameni, prostě, chápeš? Když jsme ale viděli, jak silný ve skutečnosti je, raději jsme se hned vrátili zpátky na povrch, kde jsem se poprvé setkal s antilopami. O, tady antilopa! Nazdar! On jde ke mně! O, jak frtí tím ocasem, WTF? Počkej, nemůžu nějak krmit, třeba... Ha? No, už mám dvě. Yes! To je krásný, kámo. Čau. Viděl jsem nespočet zvířat, jako například nosorožce, gepardy, všemožné pavouky a hady, no a večer jsem omylem vyrušil ze spánku tohoto lva. Ne! Ne po tobě! Kámo, rychle, tady jsou nějaký domy! Kámo, utíkej! Ne, nepo mě, on je úplně hrozně rychlej, kámo, čum na to! Alexi! Ne, po tobě! Alexi! No a mezi tím, co jsem před ním utíkal, měl Becky své vlastní potíže. Ty vole! Já se leknul! Co se stalo? Kámo, okolo mi tady proběhl nějaký šakal! Jo, dobrý, setřel jsem toho lva, kámo. Oh my god. No, já se jdu vyspat, kámo, tady je nějaká hyena. Hej, tato, nemůžu tady to, ten na mé nervy až moc. Třetí den začal krmením místních vran. Oh. What? Počkej, tak vzala si to nebo ne? Ty mě tady přestaň otravovat už, hej! Naším cílem bylo ovšem co nejdřív najít nějaké vhodné místo pro zabydlení a hlavně pro stavbu velké zoo. A tak se vyrazilo na průzkum a cestou jsme viděli opět nejrůznější druhy zvířat. Co to je za ptáka? To jsou nějaký tukaní, ne kámo? Hele, tady had. Oh. Koukej, křestí. Žirafy! Kámo! Nazdar, melmen. Čum, jak jsou obří. Ahoj. Co žerete? Myslíš, že žeru sama? Nevím, koukám, jaký mají ocas. No a večer jsme narazili na skupinku šakalů. Je, hele, jde k nám. Čau pejsku, dáš si chleba. Co ne? Nemáš nějaký maso? Zombie. Moc se mu to... Ha! Je! Mu se nějak rozsvítil oči, kámo. Krabs! Počkej, what on kouše! Kámo, to se mu stalo z ničeho nic. A ty krabí si jdou po mně, kámo. Co to je zač? Dávej cukr, co to je? Od této chvíle nám bylo víceméně jasné, že posetmění je tu nebezpečné doslova všechno. Takže bylo potřeba s hledáním onoho místa trošku pospíšit. Naštěstí jsme čtvrtý den narazili na perfektní lokaci. Oh, what? Co to tady je? Bylo to obrovské údolí s několika malými jezírky. A tak jsme nestráceli čas a na několik dalších dní jsme se pustili do tvrdé práce, abychom si postavili alespoň základní příbytek. Bylo potřeba zabezpečit nějaký přísun jídla, takže jsem zhotovil takové menší pole a rovnou zasadil i sugarcane na výrobu knih pro enchantování. Hele, druhý mravenečník. Fakt jo. A tam v dálce se točí hyena. Co to je? Při kácení obrovského baobabu jsem si pod sebou ale všiml spícího Levharta. A tak nastal čas pro odchycení našeho prvního zvířete.
V rychlosti jsme dali dohromady tuto provizorní klec a když bylo hotovo, zbývalo už jen tu velkou kočku dostat dovnitř. Nice. Tak jdeš na to? Jdu na to. Tak tohle držím otevřený a až tam běhnu, tak to zase uzavřu. Jo, dobrý, jdem na to. Číčo! Nazdar! Ježišmarja. Utíkám, utíkám. Pojď. Aha. Pojď, rychle. Ne, počkej, tak musíme, jo. No a nakonec se nám i přes menší komplikace podařilo Levharta chytit. Dělej. Jo! Ha, máme ho. No jo, no, sorry, brácho. Je to proto je dobro. Tam by tě ještě zastřelili, vole. No a teď už jen zbývalo vymyslet nějaké originální jméno. Dave. Dave. No, Dave. Hned potom nám přímo do základny opět vběhla tato malá hyena. A tak jsme se jí pokusili ochočit, i když ne moc úspěšně. Jo! Rotten Flesh žere! Fakt? Jo, ale musíme ho asi mít hodně. No teďka mi přiřel půl staku. Několik dalších dní jsem se věnoval stavbě naší základny a z bezpečnostních důvodů jsem se rozhodl jí postavit několik metrů nad zemí. Koruny sousedících stromů jsem proměnil na obytnou budku a následně obě budky propojil visacím mostem. V průběhu stavby jsme ale byli několikrát vyrušeni dalšími druhy zvířat, jako například tato zelená mamba. O, tady je ten obří zelený had u nás v bejsce. V bejsce? Jo. Jo, mám ho! Green mamba, fakt. Nebo tento mandril, který nás přišel navštívit. O, what the fuck? Koukej, pojď sem, Becky. To je přišel nějaká opice, kámo. No Petr Dary. No Mila Becky. Nejsi nahoru nebyl víru. Ty jsi z Havraspáru. Desátý den jsem konečně dokončil i druhou střechu a Becky mezi tím postavil tento podzemní sklad. Teď když bylo hotovo, chtěli jsme se porozhlédnout po okolí a zjistit, jaká další zvířata tu žijí. Protože nám do základny každou chvíli něco přiběhlo. Ale tam jsou hroši. Hroši, jo hroši, na jehličí, koná se svatba. Trpasličí. Cože? Jsem si docela jistý, že takhle to nebylo, bro. Než jsme se ale nadáli, padla tma a my se ztratili. Po chvíli bloudění se ale před námi objevilo světlo. Oh, však... Co? Byl to tábor nějakého domorodého kmene. Nicméně, než jsme se k ním dostali, zahráli jsme si ping-pong s těmito creepery. Ty vole. Tak to byla poslední chvíle. To bylo totálně ofouskám, a i ten předchozí. No a pak jsme se s nimi poprvé setkali. Haló, pane. Počkej, on troubí. A jde za náma. Co je? To je žebrák, on chce do toho hornu dát peníze. Tady máš. On tam chce dát, to je 5 korun. Pane, nemáte drobáček? Já nic nemám, pane. Žádné drobné jsme ale neměli. A tak se vyrazilo na průzkum jejich tábora. Jenže pak nám došlo, že místní nebyli úplně na naši návštěvu zvědaví. Ne, to ne! Ne, tak oni nejsou vůbec v klidu. Teď se hodně spawnuje úplně. Bacha. Kámo, kolik jsou je najednou? Co? A jak rychle utíká? Zdrhej. Kámo, týpci vypadají jak perníček a dějí frajery. Byli jsme nuceni se bránit, ale z jednoho z nich vypadla tato podivná věc. O, počkej. Co to je? Z něho padl nějaký roh, kámo. What? A co to jako dělá? Počkej, tak já na něj zatroubím. Zatroub. A tak jsem na něj zkusil zatroubit. Jenže pak se stalo tohle. What? Co to je? Hey. Velký šéf! Rychle pryč! Big chief. Ne, oni mají i vlky. Jau. Neumře hlavně. Kámo, to si děláš srandu. Zatroubení na roh přivolalo jejich kmenového vůdce, který svou obrovskou palicí dával neskutečný damage. To se neutečeš. Kámo, 3,5 hapka na hit. Fakt? 3,5 hapka. Zabijem ho nějak? Kámo, uděláme na nějakou past? Jo, ale jakou? Museli jsme postavit tuto hliněnou plošinu, abychom vůbec měli nějakou šanci. Becky mi vyhrožuje. Já na ně nedosáhnu. Já jo. A jo, ne. Už. Ne, už. On umí běžet. Už se jenom nechtělo. Smart. Šéfe, máš to blbý, šéfe. Co tady furt vytrubujou tady tihle?
Kámo, to je ten gigantický perníček, co byl ve Šreku. Jo, to je buchta. Buchto. To mě umři. Jo. Já jsem teď šéf. Oh, what? Co? Uka. Au. Beky, ale já jsem teď šéf, takže prostě máš prostý, to blbý. Já chci taky. Po přemožení velkého šéfa se vyrazilo na průzkum tábora. Je. Pozor. To se brvala hodně. To jo, no. Škoda, že nedropujte o štěpy. Zničili jsme spawnery a ve velké truhle uprostřed tábora jsme našli opravdu hodně užitečných věcí. Nicméně hlavně tam byla hromada jídla. A koukej, enchantovaná opuncie. Jsou tam dvě. Tady jsou nějaký sandály, kámo. Enchanted golden pretty pearl. To je insane. Sandály si vem, máš tam. A k čemu jsou ty sandály, jako ty nic nedělají, ne? Aby ti nesmrděly nohy, Becky. A jo. Také se tam ale nacházel tento diamantový náhrdelník. Nic podobného jsme v životě neviděli. Mělo to snad něco společného s tím deníkem, který jsme našli první den? Protože v truhle ležel ještě jeden roh, vyvolali jsme velkého šéfa po druhé. A oba tak získali jeho obrovskou palici. Chodíš mi tu palici? Počkej, kde je? Kde je? Myslím, že to není těžký najít, ale... Následně bylo v plánu najít cestu domů, ale hned za táborem jsme narazili na tohoto nelétavého papouška. O, oh, hele. Koukej. Počkej, můžeme se ochočit. Co? Já si ho vzal, kámo. Kámo, tak toho berem domů. S novým kamarádem v náruči jsme se vydali do rozlehlé savany, ale potom něco ve vysoké trávě upoutalo naši pozornost. No, počkej, co tady je? Co to je? To je panterna. Já nevím. Jo, je. To si děláš srandu. To si děláš srandu! Au. On je hrozně rychlej. Rychle bro, utíkej. Tohle byla dost špatná situace. Nechtěli jsme vzácnému zvířeti ublížit, ale zároveň jsme si chtěli zachránit vlastní zadek. A tak mě napadlo ho prostě uvěznit v jednom z domů. Zkusíme ho zavřít tady, pojď, tady do toho domu. Uni! Jo, jde tam. Je tam. Nice! Máme Bagíru! Tak a jdem. Pak se pro něj semka toho vrátíme. Celý 12. den jsem strávil v podzemí těžbou potřebných surovin, jako například železo, zlato, a taky jsem našel docela dost diamantů, což bylo neskutečně super. Co už zas tak super nebylo, je fakt, že jsem nezapnul natáčení. Každopádně následující dny byly stráveny úplně stejně, protože jsme se chtěli ujistit, že do podzemí už znovu nebudeme muset. Hlavně teda Becky mu se tam dole moc nelíbilo. Jako debilní skeleton. A ty už si up? Ne, hledám ten obsidian. Jsem se úplně nasraný, kámo. Ej, další dia! Nemám pickaxe, jdu zpátky. Tady je gazela, která půjde se mnou. Pojď. Hej, to je moje pole, nežer to. Dobrý. Ne, dobrý. Jo, máme antilopy. Jo, víš, co ti udělá radost, že 3 obsidiany jsme měli. Já vše prdělám. 15. den jsme si konečně vyrobili diamantové věci a zamířili směrem do nedru. Naším plánem bylo co nejrychleji zabít draka a získat nějaké decentní vybavení, abychom se co nejdříve mohli pustit do stavby naší obrovské zoo. Jdem? Jdeme do nedru. Jdeme do nedru. Portál nás vyhodil v tomto podivném bojomu ze zeleného Soul Sandu. Kámo, ty hrozně hustý, jak je to tady toto. Koukej, tady nějaká žába. A v podstatě hned za rohem ležela Nether Fortress, takže jsme se rychle pustili do farmení Blaze Rodů, když v tom nás napadlo tohle opravdu podivné stvoření. Hele, Ghast. Haló. Co to je? Co to je? Co? Nic takovýho jsem v životě neviděl, bylo to fakt divný. Oh shit. Return to Sandra. Každopádně nám docela rapidně docházelo jídlo, takže jsme se museli vrátit domů, doplnit zásoby a hned zase vyrazili zpět. Tentokrát bylo naším cílem najít ten modrý biom, protože se tam spawnuje hodně endermenů a enderperly byly to poslední, co nám chybělo k nalezení strongholdu. Po chvíli bloudění jsme narazili na tento podivný medový biom, nicméně nakonec se podařilo a my tak nafarmili dostatek perel a konečně se vypravili směrem ke strongholdu. Ne! Pozor! Oh my god. Na té louce zelený. Pasou se tam jelení. A jsou tady villager outposty tady. Karotky. Šli jsme už celý den a slunce rychle zapadalo. A Afrika v noci je nebezpečné místo. Nebo mi... Ah.
What the fu? Trefil jsem ju. Takže po tobě. Ty vole. Kámo. Naštěstí ale oko konečně začalo klesat. No teď se pojď zakopat, dělej. Tohle je fakt ale hardcore, kámo. Co děláš? Portál jsme našli poměrně rychle, nicméně naše kroky směřovaly do místní knihovny, kde jsme si ještě narychlo oenchantovali věci a následně se konečně vydali zabít draka. Jdem. Rychle XPčka, nebudu jen tvoje. Možná jo. Jo. Ne. Počkej, pomoct mi zabít tady toho šaška. Prostě je. Jo, pomáhám. Ne, bek. Ty hlade. No kolik jich máš? 48. No víš, mám 56. No, tak to je skoro stejný, jo. Ne, já jdu pryč. Všechna radost nás ale po návratu přešla, protože jsme tam nechali jak všechny knihovny, tak i samotný enchanting table. A byla to opravdu dlouhá cesta. A hlava mě palí a v modré dáli se leskne a cpití můj sen. Severní vítr je krůj. Když jsme vše pobrali, tak se Becky vypravil zpět po svých, nicméně mě už nebavilo to věčné chození pěšky a tak jsem se rozhodl si ochočit slona. Mám to. Jo! Haha! Už jedu! Na slonovi? Jo! Se svým novým kamarádem jsem se vracel domů, ovšem během cesty přes poušť mě zastihla písečná bouře a všude okolo se začaly objevovat tyhle věci. What the fuck? Spadl nějaký diamant, kámo. Gaster Eye. Další. Ne! Ne! Já lítám furt dokola. Jo, kámo, ještě mám toho slona, tyjo. Kámo, ale já nemůžu toho, oni mě furt hází dokola. Tady je hrozně moc. Ne! Pomoc, slone! Já jdu odsaď pryč. Rychle bimbo jedem. Tady v poušti. Ne, tady úplně za... On mi rozbil to, helmu. Ne. Kdo byl, bo? Ne, ten pouštní pičus. Hned po příchodu jsem položil enchanting table do té druhé stromové budky a následně bylo v plánu dodatečné enchantování z levelu z draka. Srovnou ještě tu ten looting. Čistý, jak jinak. To jsem přesně chtěl, no. Každopádně první bylo potřeba sehnat nějaké další diamanty. Let's go. Dvacátý sedmý den jsme vyrazili na výpravu, jejímž cílem bylo pochytání co největšího počtu všemožných zvířat. Je to to, co si myslím? Haha, ne. Yes. Všechno šlo jako po másle, ale večer se stalo tohle. Lvi! Už. Zdraj. Nevím. Už. Kámo, ne, to ráda ještě do toho tady. Ne! Ne, ono to vzal toho hlma se mnou. Nemáš helmu. Ne, moje egyptská helma. Rychle, ať si ho tam nechají toho hlma, padáme pryč. What the fuck, kolik tady je? Kámo, to je normálně warzone tady. Pokračoval jsem v chytání všemožných pavouků a hadů, až nás naše kroky 29. den ráno dovedly k velké pouštní pyramidě. Tam za kopcem. A jo. A tam vzadu je něco, koukej ještě. Nějaký velký dům, kámo. V dálce jsme zahlédli ještě nějaké další stavby. Nicméně nejvíce nás momentálně zajímalo, co bylo uvnitř oné pyramidy. Pozor na ty, na vajry. Opatrně. Žádný nevidím zatím. Jaký ne? Počkej, tady něco? O, tady je truhla. Emeraldy 3, no. Já jsem tady nějaký horní komnatě, tady jaký truhla? Emeraldy 2. No, čau. Čau. Tyjo, to je bludiště opatrně, tady. Opatrně na trubky. Týpek s mečem, kámo. A tady spawner na ty husky. Ten labirint byl tak rozlehlý, že když jsme si mysleli, že už máme cestu ven, zavedlo nás to jen do další místnosti. O, hele, našel jsem to, asi jsem našel vstup. To je klasický, no, to je klasický poklad, jako v pyramidách, ale jich tady víc. Power 5 knížka! Co? What? To je bludiště úplný, kámo, tady musíme najít, kde jsou ty poklady. O, tady jsou tlačítka nějaký. To je spawner husků asi. Ova, to byly ty jentička, to byla trapka. No a nakonec jsme se dostali až do samotného vrcholu pyramidy. What? Pojďte vylutit, tady jsem vykopal už tu hrobku. Okej. Diamanty. Po vylutění všeho, co se nám podařilo v pyramidě najít, jsme vyrazili prozkoumat nedalekou hrobku a dům stojící vedle ní. No nic, hele, teď já bych se šel podívat teda, co je tam, koukej.
Vidíš to? Ajo. Loot v hrobce byl dost o ničem. Ovšem to, co jsme našli uvnitř domu, za tu cestu rozhodně stálo. Okay. Kámo, ty jsou česky. Počkej, žije tu někdo? Ne, asi ne. Vo, tady jsou zlatý datle, kámo. Prak je tady, koukej. Já se koukám, co to tady je. A enchantovaný zlatý datel, kámo, to jsou jak jabka asi. A nebuď torčky další, hele, ty pober. Ajo. Se co je nahoře, ty. Jo, tady je někdo, hele, on chrápe, my ho tak vykrádáme v noci, vole, chudáka. Čekaj, já beru grepy. Nahoře někdo spí? Jo, koukej. Ahoj, pane, nějaký cintal. A má tady víno. O, asi už ho trochu víc vypil, vole. Ukáž? Tak nabídnu si, viď? Aha, to má žádný efekt. Slabý víno máš, ale cintal, more. Na balkóně Cintalova domu jsme ale našli totální jackpot. Byla tam kompletní výbava pro bezpečný přesun zvířat, jako například uspávací pušky, hromady nábojů, přenosné klece a dokonce i sítě na menší zvířata a dva slušivé klobouky. A hned jsme naše nové věci otestovali. Yes! Funguje to? Já mám puška! Nice, kámo, tak ta sítka fakt funguje. Let's go! Jo! Díky těm uspávacím puškám teď už ani nebyl problém, když jsme omylem probudili nějakou velkou kočku. Ne, lefty, vole. Tak, zůstaň tam pěkně. Cestou domů jsem se pokusil pochytat co nejvíce zvířat a jako první jsem narazil na smečku divokých afrických psů. Jo, jo, mám to, kecáš. Co? Africký divoký pes. Jo, ne, bimbo, já chci, vole, to si chci vzít, já to seno. Hej, kámo, já si chci natížit seno, a on mi toho půlku sežral, tak se to třeba jen všechno. Jo, dej si ještě, pořádně, tě neubude náhodou, ty vole. No a v poušti se mi nějak podařilo do těch krabic nacpat i dvě žirafy. Jo, jo, let's go. Několik dalších dní bylo věnováno úpravám terénu budoucí zoo. Bylo potřeba trochu zarovnat dno údolí a odklidit menší hromady, které zbytečně zabíraly prostor. A také jsme vytvořili tuto umělou říčku, do které byl následně spuštěn nový vodopád. Takže to tak, jak jsem si představoval? Je to ohraničený? Jo. Teď, když bylo místo pro velkou zoo připravené, nastal čas sehnat co nejvíce druhů zvířat. A tak 35. den ráno započal velký lov. Jdeme lovit. Hroši, hroši, dívej. Trefím ho. Pojď, vlez tam hrochu. Nice. Máme samici hrocha obecného. Ne, to je Glorie, my teďka jsme jak z Madagaskaru, my jo, lodí. To je Glorča. Hele, chci. Opice, dívej, opice. A jo, jde chytit opici. Okej. A pitlí, ty jsou pitlí. Hele, tady je víc, tady další. Pojď o pičáku. Nazdar. Paráda. A další sloni. Tady je chřestíš. Počkej, no, chřestíš ještě nemáme, kámo. Jdeš pryč. Ne. Ježišmarja. Pojď. No, yes! Mám chřestíše! Dobrý, sice mi kousil, ale mám ho. Chtěli jsme ochočit ještě druhého slona, takže byl potřeba další akáciový květ. Jenže získat ho bylo trochu těžší, než jsme čekali. Ne, oni mě zežrali saplinky. Sloni blbí. Nicméně nakonec se povedlo a my už tak měli dva ochočené slony. A tak lov pokračoval. A pokračoval několik dalších dní. Hele, tam je lvice. Tu už mám, potřebuji lva. Nevadí, lev má vždycky víc lvic. Vždycky jsme jen doma vyházeli plné klece, vyrobili nové a vyrazili opět lovit. Čau. Ano. To se lehnu. Ano. Hele, tam je další. A další. Počkej, tak to máme, máme možná. Ty to jsou betny. Ovšem, když jsem se večer šel narychlo vyspat, čekalo mě ještě menší jedno překvapení. Ne! Co? OMG. Dobrý. Kámo. Přijáš prdol, tak. Tak se to přece jen stalo. Co? Ten creeper to odprásk. Celý můj barák! 39. den byl velký lov u konce. Měli jsme teď snad všechny druhy zvířat, které se tu vyskytují. A tak nastal čas na stavbu velké zoo. Nejprve bylo ale potřeba celé území obehnat vysokým plotem a rozhodli jsme se pro hradby z vysokých dřevinných kůlů. Takže jsem několik dalších dní strávil kácením všemožných stromů a následným pokládáním kůlů okolo celého území. Mezitím Becky pracoval na tom, aby to vypadalo co nejvíc přirozeně. A ačkoliv se to zdá jako jednoduchá činnost, jen samotný plot nám trval dokončit až do dne 50. No,
Já myslím, že dobrý, ty jo. Jo, pohoda. Paráda, paráda. 51. den začal horkou koupelí a následnou výrobou nové lopaty. Teď, když byla zoo oplocena, mohli začít stavby jednotlivých výběhů. A jako první jsem začal pracovat na pavilonu opic. Vybral jsem pro něj tohle malé údolí po pravé straně od vstupu a hned začal stavbou menšího vodopádu. Následně jsem pracoval na tomto menším kamenném útesu, nebo jak to nazvat. Hlavním záměrem bylo tomu dodat co nejpřirozenější vzhled a hlavně teda zabránit opicím v útěku. Kámo, teďka jsem přemýšlel nad tím, jak funguje život. Proč jsou gorily tak svalnatý? Tady jsem se rozhodl, že budu žrát 5 baránů denně, abych byl jako oni. Když bylo tohle hotovo, bylo na čase přidat nějakou vegetaci. Takže jsem použil tyto liány a několik druhů listí. A myslím, že to celému místu dodalo úplně jiný nádech. Nakonec jsem ještě přidal nějaké atrakce, jako tyto houpací gumy, nebo tento suchý strom na šplhání. No a s přidáním pár posledních detailů byl opičí pavilon hotový. Dále jsem začal pracovat na obrovském mostu, který má sloužit jako takový rozcestník, ze kterého bude možné se vydat celkem třemi směry. Mou představou bylo, že by střed této křižovatky podpíral obrovský kámen vyčnívající z vody, nicméně později jsem ještě přidal tuto obří liánu, která to jakoby celé podpírá a myslím, že to působí dost hezky. Co už zas tak hezký nebylo, byla věc, která následovala. Vždycky jsem totiž při kácení nějakého vysokého stromu ten vršek nakonec podpálil, aby tam nezůstal jen tak viset. Jenže ten oheň se tak trochu rozšířil. Kámo, mě schořil celý ten strom, děláš si srandu, Peťo. Ten červený? Já se designuju. Až ti zůstala většina dřeva. Nechci dřevo. Ne. Já chci ten strom jako takovej tady mít. Já jsem tam udělal dřevěný fence a všechno, kámo. Ne, sorry. Chceš další saplinky? Mám, vole. Pokračoval jsem ve stavbě mostu a při opravě nářadí k nám přišla celkem zajímavá návštěva. Ty wandering trader, kámo, na slonovi. Cože, počkej, ukáž. Ty kráso. Zdar, prodává šupky od banánů, hele, to se asi nekoupím úplně. Kočovník klasicky prodával úplné blbosti, nicméně nás spíš zajímal jeho slon. Cílem jeho slona. Jo, tak. Eventuálně se mi povedlo ho odtam odvést, jenže jsem záhy zjistil, že se bohužel nedá ochočit. A tak se opět pokračovalo ve stavbě, než si Becky něčeho všiml. Hej, ty jsme se pokácal stromy, děláš ty prdel. Nepokácal. Ne. Jenom jsem tam trochu úsek, aby ten slon mohl projít. Kámo, já tebe mám dost. Když byl hrubý základ mostu hotový, bylo potřeba přidat nějaká zábradlí a to trvalo až moc dlouho. Jak totiž můžete vidět, dřevěný plot s kamenným plotem se nespojí, ale dřevěná branka s kamenným plotem už funguje a než jsem na tohle přišel, cítil jsem se asi nějak takhle. Nakonec jsem ještě okraje dozdobil tímto mahagonovým dřevem a také jsem dostavil most, ze kterého bude možné pozorovat opičí výběh. Pak už jsem jen nad středovou částí postavil tuto kopuli z listí a po dodělání posledních detailů byl velký most hotový. Další na řadě byl výběh pro našeho levharta Davea. Opět jsem začal s transformací kamenného útesu a vyhloubil pro něj takovou menší jeskyni, aby se měl kam schovat. Když byla jeskyně hotová, začal jsem pracovat na oplocení. A protože se jedná o velkou a silnou šelmu, rozhodl jsem se použít železné mříže. Výběh jsem opět oživil nějakými rostlinami a přidal také menší jezírko jako zdroj vody. No a nakonec už zbývalo jen Davea vypustit. On jde po mně, kámo! Počkej, on jde po mně! Unikl je východ. Mezitím Becky kromě jiného také postavil výběh pro svých 150 želv a tak se pustil do přesouvání. Jenže pak se stalo tohle. Nat, já ti využiju, mám takový úkol, chceš ho slyšet? No co to bude? Na, dej to prosím tě do čestek, potřebuji mít volný inventář. Tak vypadám jako vole popelnice nebo? Já tady totiž sbírám moje huberty. Ne, ale utekla tady ten, papoušek do ruky. Ne, já toho ti taky házím. Ne, neházím papouška, ne! Ne!
Už víš, prosím těle papoušci na pokraji vyhnutí, vole. Další dny jsem se věnoval stavbě výběhu pro hrochy. Ten bude sahat od velkého vodopádu až ke vstupu do celého území, takže bude možné hrochy pozorovat hned po vstupu do samotné zoo. Opět jsem trochu poupravil kamenné okraje a celý výběh oživil rostlinami. A taky jsem přestavil kopec u vodopádu na takovou špičatou skálu. No a po přidání finálních detailů jsem to stejné udělal i nad samotným vodopádem. Začínalo to tu vypadat opravdu krásně a abych si na chvíli dal pauzu od stavění, rozhodl jsem se vypustit zvířata do výběhů, které jsem do této chvíle postavil. Ok, Becky, jdem na to. Naštěstí jsou ještě kámo paralyzovaní tou uspávačkou, když vylezou z té tady, jinak by mě rozstupovali. Ha! Týpek se rozplác. Hroch. Tak, nazdár. Hroch. Další na řadě byly opice, kterých jsme celkově měli asi nejvíc. No a nakonec jsem Daveovi přidal do výběhu i kámoše. Další výběh byl poněkud jednoduchý, protože se jednalo o malé hmyzárium, takže... V podstatě jsem jen pochytal všechen hmyz, co jsem tu našel a doufal, že se navzájem nepožerou. A upřímně to dopadlo líp, než jsem čekal. Mezitím Becky vypouštěl smečku lvů do jejich nového výběhu. A to se samozřejmě neobešlo bez komplikací. Ne! Ne! Ne, kam oni mě sežerou? Na, pojď. Nice. Ty kráso. Následně jsem začal pracovat na jedné z posledních částí zoo, kterou bylo oddělení pro ptactvo. Rozhodl jsem se pro takový protáhlý skleník s dřevěnými rámy a zbytek prostě vyplnil sklem. Pak se ale stala největší chyba těchto 100 dní. Musel jsem totiž odběhnout od počítače a když jsem se vrátil, zapomněl jsem zapnout natáčení a všiml jsem si toho až při vypouštění ptáků z jejich klecí. Takže takto vypadal ptačí skleník ve výsledku a hned pod ním jsem narychlo postavil oddělení pro pavouky a hady. Nalebo máme všechny možné druhy tarantulí a napravo můžete vidět zase naopak hady. Fuj kámo, tak tady mi není ani trochu dobře. Dobrá práce, tady nevazdu. Poslední, co zbývalo, bylo už jen vypustit nosorožce. Jejich výběh byl prostě ohrada a nějaké rostliny, takže vás tím nebudu zdržovat. Tak, já jdu nabrat nějaký zvířata. Já už vypouštím nosorožce. Tak, nosorožci jsou vypuštění pěkně. Paráda, antilopy už jsou taky tam, kde mají být. Viděl jsi pakoně? Pako co? Pakoně. Ne. Dobrý, máme zachráněnou populaci nosorožců, řekl bych. No a po dokončení všech detailů byla 75. den ráno velká zoo hotová. To je insane, co jsme postavili. Nádherný to. Mega nádherný. Ne! Nyní, když byl náš hlavní úkol hotový, rozhodli jsme se najít tu tajemnou hrobku, o které se psalo v tom starém deníku. Napřed ale bylo potřeba sehnat dostatek jídla. Do Saharské pouště jsme doteď zavítali pouze okrajově. Nyní jsme ale vyrazili přímo do jejího středu. A po téměř celém dní cestování jsme hrobku opravdu našli. Čekali jsme, že tam bude nějaká truhla nebo něco takového. Ovšem místo toho jsme pod kamenným sarkofágem našli tajné schodiště do podzemí. Počkej, tak jdem, ale opatrně. Amu, cože? Opatrně jsme se tedy vydali dolů, kde na nás ale čekalo tohle. Opatrně? Hej, už jsme tady dole. Oh, tam nějaký, pozor, nějaký štír. Oh, what the fuck, kámo? Jde sem. Ty krása, ten je obrovský úplně kámo, co to je? Pozor, ti nedá nějaký damage. Dobrý. No. Tady nějaká mumifikovaná kočka. A jo? Kámo, co to je za dungeon? Taká hasko. What? Kámo, jaká mumie? Kámo. What the fuck? Pozor, zdrhej, zdrhej. To dává strašný damage, kámo. Počkej, zdrhej, fakt zdrhej. Zdrhej, já jsem mrtvý, já budu mrtvý, Garros. Mám ho. Kámo, kolik to bere, ty krásu. Hnedka to zničí, opatrně. Mumie, pozor, mumie, tady je nějaká mumie, kámo. A další mumie. Pojď na dálku, kdy to chuť můžeš. A oni dají nějaký stykvely. Kámo, oni dají, ty vole, what the fuck. Zdrej, pojď nahoru na schody. Kámo, tady toho je strašně moc. A ten škorpion mě otrávil. Já musím nahoru. Když se nám podařilo konečně vyčistit pravou chodbu, našli jsme na jejím konci místnost s truhlami. U mě to česky. Jo, nice.
opatrně, počkej, není pod nima nic. Ať nejsou traplí, no, bacha. Dobrý, vypadá, ne. Tady je nějaký starý zlatý sword. What? Tak ten hober, What? To je strašně cool. Nice. A počkej, tady ještě chestplate Grave Robber's Body. A jo. Koukej, nějaký chestplate, takový hadrovej. A to je stejně dobrý jak diamantový, kámo. Co to, další kočka mumifikovaná, tyjo, fuj. To brnění bylo dokonce o něco lepší než diamantové, takže se nám velmi hodilo do zálohy. Každopádně ještě nám zbývalo prozkoumat levou chodbu. Jsou tam mumie. A ty krásu, mě ten škorpion otrávil, když jsem ho jen střelil, kámo, na dálku normálně. Pozor. Dobrý, nice. A další tady čestky. V truhlách byly další kusy tohoto zvláštního brnění, ale krom toho jsme tam také našli tento podivný talisman. Zkusil jsem si ho tedy nasadit, ale pak se stalo tohle. To si můžu dát tady semka? Musíš rozkliknout, jakoby, jak máš u svý postavy. What? Ty jsi zmizel. Kámo, já jsem v nějaký jiný dimenzi, co to je? To je samotná poušť tady. Než jsem se ale vůbec stihl rozkoukat, byl jsem přenesen zpátky. Jsem tady, vtf, nějak mě to otrávilo. Bylo to naprosto neuvěřitelné. A tak jsem rychle hodil amulet Bekimu, šli jsme co nejblíž k sobě a znovu jej zaktivovali. Rychle jsme se snažili zjistit, co se v okolí nachází, ale než jsme stihli cokoliv pobrat, talisman nás přemístil zpátky do hrobky. To bylo šílený. A to je jeden talisman, kámo, musíme to tady prohledat, jestli tady není něco víc prostě. Na, já ten talisman nechci u sebe. Hned za rohem jsme našli další truhlu, ve které konečně ležela ta mapa, o které se psalo v tom starém deníku. A tak se vyrazilo na cestu. K večeru se před námi ale objevil tento podivný dům a na obrazovkách tento boss bar. A tak jsme samozřejmě chtěli zjistit, o co jde. Tady je vchod, kámo. Tady nějaká truhla, co tam je? O, dia. 3 dia. Opatrně jsme scházeli po schodech dolů, ale pak se stalo tohle. What? What the f? Co to bylo? Kámo, co tam je? Já nevím, jak tam popsat. Tam je nějaký písečný obr, kámo. Jednalo se o nějaký podzemní chrám, v jehož středu stál nějaký písečný duch. Nemohli jsme riskovat, že nás jeho fireboly rozmetají na kusy. A tak jsme se takticky přibližovali jeden blok po bloku. Počkej, opatrně. Musíme fázový dobývání. Opatrně. Počkej, dva bloky. Schovám se za ně. Dobrý. A víš, co teďka budu dělat? Já vyskočím a trefím ho čípem. A jo, fakt. Bacha. Jau. Naše šípy ale nedělali vůbec nic a tak mě něco napadlo. Já do něj střílím a nic mu neberu, absolutně nic. On se healuje ale ničím. Jo, what the fuck? OK. Tohle nefunguje, kámo, počkej. On je z písku, že jo? No. Co když na něho nalijem vodu a uděláme z něho bláto? Co? To si myslíš, že funguje? Já nevím, kámo, vlastně, co můžeme zkusit? Pomalu jsme se dostavili až k němu a pustili se do toho. Ty krásek, potom je metá ty koule. Opatrně, fakt opatrně, kámo. Já to nechci podcenit, kámo, on je strašně silný. Dobrý, jsem blíž, už jsem skoro u něj. Já jsem hned vedle něho. Koukáš? Koukám. Odraguj ho. A ono to fungovalo. Byla z něj jen hromada bahna. Dobrý, pojď. Do něj. Dávali jsme mu neskutečný damage, když v tom najednou se stalo tohle. Písečný duch vodu úplně odpařil. Museli jsme se rychle schovat za kamenné sloupy. No a co teďka, kámo? Mám ještě jeden kibík, já mám ještě vodu, tak počkej, teď to musím prostřídat. Já dosáhnu do tého bloku, já tam můžu dát tu vodu. Tak tam dej tu vodu. Dávej. Dem, do něj. Rychle útoč, teďka nebo nikdy už. Honem. To nestíháme. Stíháme. Pojď. Yes. Jo. A povedlo se. Konečně jsme zabili pouštního ducha. Jediné, co po něm zbylo, byl tento prastarý meč a tento kyblík písku. Ohohoho! Co to je? Koukej na ten meč! Co? A co můžu dělat s tím kyblíkem písku? Oh, what? Co? Ne. Pojď ven, to musíme zkusit. A ukaď ten písek. Já se jdu projet. Čau. What, počkej, já lítám. Co? Ty můžeš i lítat. A jak jsi jako vyletěl? Já nevím, to lítá samo. What? Flyingy jsou ten nejbolší. Hromádko. Ne, hromádka odlítá. Ne, hromádko. Nice. Na. Naše cesta pouští teď trvala už 2 dny a oba dva jsme z toho byli celkem dost otrávení. Kámo, ale my můžeme prostě hrozně dlouho a furt nic, my jdeme fakt už 2 dny, skoro 3. den. To jo no, samá poušť prostě. Ale počkej, my jsme už říkali na té mapě, ale... Blížíme se? No jakoby jsme na té mapě, ale... To jako znamená, kámo, jako reálně tady nic okolo není, vůbec nic. Každopádně nakonec se na nás přece jen usmálo štěstí.
Byla to ta studna, o které se v deníku psalo. Že by ale ukrývala nějaké bohatství, se úplně říct nedalo. Po chvíli jsem ale pod kamenem našel truhlu. A to jsme jako vážně celou tuhle cestu šli kvůli zlatýmu broukovi. Naštvaně jsem hodil zlatý šperk do studny, ale pak se stalo něco neuvěřitelného. Pod vodní hladinou se otevřel portál a tak mi to došlo. V tom deníku se psalo o staré formuli, která říká méně je více. A protože jsme se vzdali zlatého brouka, byla nám otevřena cesta do úplně jiné dimenze. A tak jsme neváhali a skočili do portálu. Jedna, teď. Dobrý, já jsem si taky myslel, že jsme v lávě. What, ale kde jsme, kámo? Ani jsme se ale nestačili vzpamatovat a byli jsme napadeni celým gengem těchto banditů. Pojď zdrhat, prosím zdrhej. Okay. What? Kolik jich tady je, kámo? Museli jsme odtam co nejrychleji zmizet a aby toho nebylo málo, šli po nás ještě tíhle ohnivý mravenci. Po chvíli jsme narazili na nějaké ruiny se spoustou košíků, které ukrývaly nejrůznější věci. Každopádně hlavně jsme tam našli mapu k pyramidě. O nebutorčka, další. Dvě, kámo. Jo. Počkej, tak to projdem. Jo, tady je víc a další mapa k pyramidě, kámo. To je fajn, ale jdou tady na mě nájezdníci venku. Tak tě chráním a ty sám v klidu lutíš, děkuji za pomoc. Ale v pohodě, kdykoliv, znáš to. Kámo! Atmosféra kolem ruin ale začínala rychle houstnout. What, kraso, tady jsou nějaký... Kámo, píseční tyhle, mluvě tady vlízají z písku. Tak jdem pryč rychle, pojď. A tak jsme pokračovali nekonečnou pouští, až jsme došli k tomuto krásnému místu. A není to oáza? Jo, před náma přímo. A tak jsme si alespoň rychle umyli ty zaprášené šperky z ruin. Ty jo. Ale, no tak... Mám stříbrný náhrdelník a safírový náramek, jim si to, jo takhle, okej, okay. A co mi to jako dává? Si vypadám cool, I guess, nevím. Ukádáš mi ty to jídlo? Jo, takže pan si nenafarmil, teďka má hlad. Hele, nech si říká, buď ticho. To je známé přísloví, no. Následně jsme se podle mapy vydali hledat tu velkou pyramidu, ale cestou jsme narazili na další ruiny, kde Becky našel něco velmi divného. Co to je? Nuits Ire. Ukáž. Kej, to je moje svegin. Ty jsi našel nějaký faraonský, kámo, artefakt starý. Oh, ty kráso. Venku řádila obrovská písečná bouře, takže jsme se mezi tím opět věnovali čištění šperků a když venku přestalo foukat, pokračovali jsme v naší cestě. No a po nějaké době jsme spoza kopců zahlédli její vrchol. Tak, už ji vidím, tu pyramidu. Fakt? Jo, je tady. Ta pyramida byla naprosto obrovská. Pomocí nebutorčí, které jsem doposud pozbíral, jsem pyramidu otevřel a my tak mohli vstoupit dovnitř. Ukaž, jo, to je vchod. Koukej, a přesně proto jsem bral tyhle torčky. Slyšíš to? Slyšíš ty zvuky? Jo, já jsem totiž hrozně moc těch... Jo, těch kostlivých blazů. Odem spolu. Ty jsou, sorry, jsem tě trefil. Jo, já jsem to... V truhlách byly úplné blbosti a my byli dost zklamaní. Každopádně po chvíli jsem si něčeho všiml. Name tag, okay, no tak to je teda něco. To je teda super, jako co zajít jako, to bylo všechno. To je fakt dobrý. Počkej, tady jsou schody, ne, žebříky jsou tady, koukej. Ve spodní části pyramidy se rozkládalo obří bludiště. A aby toho nebylo málo, bylo ještě k tomu plné různých pastí. Opatrně kámo, tady těma chodbama musíme. No jasně, pastík. No to vlastně. Tady no. Ty bloky na těch stěnách. Jo, krumpáčem na to klikni pravým. Klikni na to pravým krumpáčem. A můžeš tu past zavřít. Tak pojďme opatrně, ale další. Kámo, takhle, fakt hrozně. Po chvilce Becky našel další žebřík a my se tak dostali do rozlehlých podzemních chodeb. Tady, já jsem to našel asi, ten žebřík dolů. Kecáš, jo to je ono. Pozor, past. Dobrý. Tady je střílí luky, ty. Ty kráso. No a po chvíli bloudění jsem na něco narazil. Co tady naproti? Koukej, tady je sarkofág. Co to jako je? Přijde otevřít. Sarkofág. Faraon se utáčí uvnitř sarkofágu. Když jsme ale místnost osvítili, něčeho jsem si všiml. A jo, kámo, koukej. Je tady jedna ta nebutorčka, ale je zhasla. Co když tam prostě dáme ty ostatní čtyři a zapálíme je? To je pravda, takhle byl tady ten vstup vlastně. Jedna, druhá, třetí. A tady tuhle musíme tím pádem zapálit. A opravdu to fungovalo. Faraon povstal ze sarkofágu. What? Ty kráso! To si děláš srandu. To si děláš srandu. Kalhoteš třetí. Kalhoteš. Počkej, já mám nápad, já se s ním tu
za tu enchantovanou Golden Tricky. Ty kráso. Já jdu oběhnout. On spawnuje mumie, tyjo. No, on jde po tobě, on jde po tobě, on jde po tobě. Já málo, já málo. Healuj se, já ho tady držím. Bacha, bacha, on je strašně rychlej, on je strašně rychlej. Žer ty zlatý datle, kámo, ten enchantovaný zžer. Ten faraon byl neskutečně silný, ale po chvíli se nám přece jen podařilo ho zdolat. Žer! Pojď, pojď, pojď. Yes! Nice! Ty kráso, štít faraonskej. What, koukaj, jak je cool. Po tom, co padl, jsme z něj ale dostali Atemovu ochranu, což je štít jednoho z dvou hlavních bohů, kteří tomuto světu dříve vládli. Bohové Atem a Ra. A tak jsme se rozhodli získat oba dva jejich sety. Když bylo po všem, pokusili jsme se vykopat nahoru. Ale protože jsem zabil faraona, byla na moji hlavu vypsána vysoká odměna. A sotva jsem se vykopal nahoru, byl jsem napaden těmito asasiny. Je, ty kráso, to je asasin! To jsou asasiní, kámo, to si děláš srandu. Já jsem označený, no jasně. Ale kámo, kolik brali? Další, si děláš prdel, ne? On má jedovatou díku, kámo. Oh, what the fuck, oni se vynořují vodníkud. A na jak dlouho to ještě máš ten efekt? Nevím, co jsem právě dostal. Dobrý, už ho nemám, už ho nemám, už by se neměl vynořovat. Když se nám je konečně podařilo odrazit, vydali jsme se do místních jeskyní. Pomocí zvláštního zlatavého kovu můžeme tento štít totiž přetavit na něco, co se nám bude velice hodit při získávání celého Atemova setu. Hned po vstupu do podzemí nás ale napadly tyto chodící sochy. What, ty kráso, co to je? Koukej na to. Ty jaký pomalej. Ty ale beru, kámo, 5 hápek na ránu. Dáš mi to dřevo dar si teda. Jo jo, nemáš ještě mince, kdybys chtěl, nějaký kámen, tady na velblouda. Ale všechno si můžeš nechat, hele. Oh, mám to, to je ono, koukej. To fakt? Yes, 5. Ale potřebujeme jich daleko víc, kámo. Musím hledat dál. Zároveň s touto rudou jsem také těžil diamanty, abych si mohl opravit brnění. Problémem bylo, že tato ruda byla vzácnější než samotné diamanty, takže jsem jejím hledáním strávil půl druhého dne. Nakonec se nám ale přece jen podařilo získat dostatečné množství. Mám dva, nebo jen nice. Paráda, tak to by mělo stačit. Tak, a uděláme... Yes, funguje to, mám to, Godforge. Bacha, okej. Máme co jsme chtěli, hele, teďka vypadneme někam do bezpečí, pojďme. Po opravě brnění jsme zamířili do nedaleké vesnice a zahájili proces přetavování štítu. Konečně, jo, musí tam být kýblík s lávou, no. Teďka, když tam vložím ten štít... Yes, funguje to. Rozhodli jsme se totiž získat celé brnění boha Atem a k tomu byly potřeba tyto krystaly. Atem God Shards. A teďka vezmu ty torčky a dáme okolo těch krystalů. Yes, výborně. Atemovy torčky. Tímhle, když u toho faraona položíme tyhle torčky, tak to spawne vždycky Atemova služebníka nějakýho. S novým plánem jsme tedy zamířili k nedaleké pyramidě, kde jsme vyvolali prvního Atemova služebníka. Takže dívej, jelikož máme torčky toho jednoho boha, tak vždycky spawneme kámo jeho služebníka nějakého. Kámo, jakože to bude teďka modrý, že z toho dostane modrý item. Jo. A opravdu to fungovalo. Jde po tobě? Jo. Já si dám datel. Jo, ten zlatý si dej, no. Pak. Kámo, ten se jmenuje jinak, ne? To už není Kalhotýr, nebo jo, jak se jmenuje. Kalhotež to není, no. To je nějaký tuntěv. Jo. No, easy. Máme taktiku na ty další, Daro. Let's go. Yes, zabij ho. Já mám jeho meč. Meč? Oh, let's go, paráda. Tahle taktika fungovala skvěle, takže jsme jen pobrali torče a vydali se hledat další chrám. A tak bylo několik dalších dní stráveno vyvoláváním a zabíjením faraonů sloužících Atemovi. Tak, bossy, vyvoláváme tě. Amak Haden! Je, rozumím štít. On prošel, zdrej! Já nemůžu žrat ten datel vyjebanej. Tak zdrej. Mám po tobě volávání enderperly. Dal jsem si opunci. Umři! Jo. Hned v první pyramidě jsme znovu získali jeho štít a v další nám padly Atemovy oči, což byla první část jeho božského brnění. Mysleli jsme, že dropy z faraonů budou vždy něco extrémně silného, ale pak nám padlo tohle. No, faraonův fishing rod. Každopádně v další pyramidě jsme opět měli štěstí, neboť nám padly Atemovy boty. Let's go. On plus 20% movement speed. Následně padl zase prut, nějaká hůlka a znovu prut. Potom padly druhé boty, ale to už jsme začínali mít menší problém, jelikož naše brnění to začalo vzdávat po druhé. A mě to málem stálo život. Bangladeš. Ty vole, já umřu. Ne, nemůžeš. Ty kráso.
O kamo, kalhoty, já mám málo, musíš zabít ty beky. Mě křupe kalhoty. Jej, bro. Nice. Jo, just play. Nice, paráda. Let's go. Tak to vypadá jak pravý Bangladeš. Teď už zbývalo jenom sehnat kalhoty. Ale zatímco Becky měl skoro celý božský set, já neměl skoro vůbec nic a bylo to dost cítit. Aha, já mě praskl chestplate, proto mě tak bere, kámo. Museli jsme teď být daleko opatrnější, ale i tak se nám po získání několika dalších zbytečností podařilo sehnat poslední část Atemova setu. Yes, konečně! Co to je? No kalhoty. Jo! Let's go! Atum! No a teď, když měl Becky celé brnění, jsem si všiml, že Atem asi nebyl úplně bůh, ale spíš bohyně. Becky dobrý kozy. Oh my god. Ale fakt to brnění má kozy, vole. Já mám pocit, že to je brnění nějaký bohyně. Kam vůbec mě zajímáš? Nyní ovšem nastal čas získat set samotného Ra. Tomu ovšem bylo potřeba opět vyrobit jeho pochodně. A tak jsme teď museli zabít několik random faraonů a doufat, že nám nějaký item z jeho setu padne. První tři pyramidy se nám ale vůbec nedařilo. A navíc jsem si připadal, jak ve filmu Už tam budem. Protože po každém spawnutí nového faraona se Becky zeptal úplně na to stejně. To je on? Ne. Jau. Běž první. Každopádně jsem získal poměrně užitečné věci, jako například tyhle dva extrémně silné meče a také nějaké knížky s mendingem. V další pyramidě jsme ale získali poměrně zajímavou věc. Počkej, co? To je oštěp. Loyalty. Oho, strikes. Ne, půjč mi to. Já jsem nic neviděl. Ohohoho, papej. Kámo, to je fakt opa. Ohoho. Ty kráso. Kámo, to je super, to nepotřebuješ ani bouřku prostě. Můžeš to počít? Au. No a přibližně po hodině se nám konečně podařilo získat první Raův item. Pro tohle. Yes! Co to je? Nice! Raovy boty, kámo. To je Ra. Ra je bůh slunce. To je hlavní ze všech bohů, Becky, to bys měl vědět. Ne, nejlepší je Atem. To jo, s těma kozama. Kámo. Rychle jsme ho tedy přetavili na krystaly a vyrobili Raovi torče. Cestou jsme ale museli otestovat ty faraonské pruty v místní oáze. No a jak si můžete všimnout, v tuto chvíli jsme hráli už opravdu, opravdu dlouho. Kdo dohodí dál? Jako vždycky státou. Já. Ne já. Já. Ten Anubisův meč se mi později nějak rozbil a tak jsem ho hodil Beckymu a používal ten druhý. No a konečně jsme mohli vyvolat prvního Raova služebníka. Mne po mně! Zůstaň tam. Koukej, kolik mu tím mečem beru! Ten meč byl naprosto neskutečný, protože dával dvojnásobný damage všem nemrtvým mobům. Chle, já jsem na ní to vyzrál. Jo, no. Nice, to je spláchnutý teďka, vole. Nice. A to jsem dostal, nějaký prsten, what the fuck? Co? Raz step. Já můžu chodit po lávě s tímhle prstenem. Co? OK. Ukaž po té lávě, jak umíš chodit. Ohohoho. V ruinách poblíž pyramidy jsem dokonce našel faraonskou sekeru. Oh, Montus Strike, what the fuck, já jsem našel nějakou sekeru, kámo. Haha, kámo, smite ty kráso. Prostě one shot, ani nemusím dát kritikály, kámo. Když mi ale z dalšího faraona padl Raův chestplate, nejspíš to pro místní bylo až moc a byla na nás vypsána zatím největší bounty. Řítili se na nás desítky nájemných vrahů. Ty kráso, těch asasinů, kámo. Opodál jsem ale zahlédl tohoto obrovského vlka, takže seznamte se s Rexem. Co? V další pyramidě jsem sice málem přišel o život, ale povedlo se mi získat Raovi kalhoty. Ne, kámo, já mám půlapečka, Becky. Jo, dobrý, já ho zavřel, omg. Kalhoty, let's go. S Rexovou pomocí teď bylo hledání pyramid naprostou hračkou. Získali jsme další prsten a dokonce se mi i povedlo najít jeden totem. Pak padl znovu chestplate a našli jsme druhý totem, nicméně nakonec se na nás konečně usmálo štěstí a padla nám Raova helma. Teď už jen zbývalo znovu získat boty. Čím blíž jsme ale byli k získání druhého božského setu, tím obtížnější to bylo a ještě že jsme našli ty totemy. Ne, já jsem ho netrpnul. Uteč. Já jsem mrtvej. Nice, totem.
Ty kráso. Co se stalo? Mě dal vidr ten, ta mumie. Potom jsem ale dostal Rauf luk, který může dokonce zapalovat i bloky. Luk? Co? Au! Nakonec se mi ale přece jen podařilo znovu boty získat. A oba dva jsme tak měli celé brnění bohů. Yes! Boty! Nice! Kámo, let's go! Takže máme všechno, Luka? S těmito věcmi jsme teď byli prakticky nesmrtelní. A navíc jsem si mohl doslova pohrávat s živly. Je, to je škoda, to je škoda. Jak se opovažuješ? V písečné bouři jsme doběhli do blízké vesnice, kde jsme naše nové věci vybavili nejlepšími enchanty. O tomhle mluvím, brácho. Poslední, co zbývalo, bylo ukončit tyranii těchto věčných nájezdů. Pošlu ani Rauf hněv. Tak se jmenuje ten luk teda, to mě jenom nevěděl. A tak jsme se vydali po směru, odkud přicházeli. A večer 99. dne jsme došli k velmi zvláštně vypadající pyramidě. O, Becky, co to tady je, koukej na to. Kámo. Nebe zalila rudá barva. Byli jsme na místě. Tohle byla pyramida vůdce banditů. Když jsme ale vešli dovnitř, nemohli jsme uvěřit vlastním očím. Vidíš všechny ty poklady, kámo? To musí být ty poklady, o kterých se psalo v tom deníku. A jo, to je pravda. Pyramida byla plná drahokamů a zlata. Našli jsme ten obrovský poklad. Vůdce banditů se ale před námi pokusil utéct a to jsme nemohli dovolit. Jo, to je on! A to je jako vedoucí to je vedoucí banditů? Jo, to je jejich vedoucí, koukej. Tak pozor, ti nedá nějaký damage, nebo já nevím kolik bere. A po krátkém boji bylo po něm. Yes! Vrátili jsme se tedy do pyramidy a s velkou radostí začali rozebírat obrovský poklad. Když v tom se celá pyramida začala třást. WTF, co se to děje? Kámo! Kámo, what? Já nevím co... Protože to je nějaký mesmerizer, já tady těžím bloky. Kámo, to si děláš sranu, my jsme něco zbudili. Já se jdu podívat ven, co se to sakra děje. What the fuck, co to tam je nahoře? Kde? To si děláš sranu. Co? Kámo, to si děláš sranu. Co to bylo? Viděl jsi to? Musím se snášit dolů teďka. Já už jdu, už jdu. Oh my god. What the fuck? Kámo. Co to bylo? Kámo! Kráso! Co to je? On se na mě naštval. Pomůžu ti, zdrej. Oh my god, kámo. Dělej, zdrej, rychle. Já mám hrozně málo. Kámo, díky. Musím zpátky k portálu, rychle pryč odsud. Tehdy jsme tam probudili něco nepopsatelného. Rychle jsme utíkali zpátky ke studni, ale tohle všechno byl teprve začátek. Já vám strašně moc děkuju, že jste se dokoukali až sem. Budu moc rád, pokud dáte like s odběrem. A u dalšího videa zatím ahoj.